Nazdar lidi. Čau. Jsem tady já, Chipmunk.cz a... Johnny.cz. A slyšeli jsme se tu u natáčení adventure mapy už druhýho dílu a je to mapa Lux Perpetua. Johnny, řekni jenom tak ve zkratce, co jsme v minulém díle udělali. Minule jsme proskoumali vrak lodi, ve kterém jsme ztroskotali tady na tom ostrově, nebo co to je. Poté jsme se dostali k přehradě a teďkon jsme tady v podzemí nějakého majáku, nebo co to je. Fajn, tak my jsme v minulém díle zapálili fekálie a dneska se vydáme zpátky ven z toho majáku k Potiony a proskoumáme teda to je to město. Uvidíme, jestli něco najdeme. Ups, já nemám meč, Johnny, tak asi rychle pojď. Zhodíme za to, jestli moc... Dobrý, dík. Jsi můj bodyguard. Takže tu ty ošuráci nás chtějí zabít. Aha, tak já se asi najím sníhle masa zase. Jestli chceš, tak já ti dám to. Ne, už jsem na to zvyklý. Když tak za mnou sbírej ty torčky. A nemám meč. Já taky vůbec. Nebo jako ještě mám, ale asi tak dvakrát praštím a... Smíme craftit? Myslím, že jenom páčky a... Jo. Se ještě můžu kouknout do pravidel, ale... Řek, teďko neřeš, snad ještě nějaký najdeme. Pojď. Když tak za mnou sbírej ty torčky, protože já si to tady budu osvětlovat kvůli divákům, aby tady něco viděli. Jo, určitě pro diváky všechno. To víš, to musí být. Hlavně... Přesně tak, pro diváky všechno. Tak teďko vycházíme teda z toho majáku. A vydáme se do města. A vydáme se přesně tak do města. Já mám takový pocit, že ten diamant jsem našel tady, nebo kde? Ne, nevím teďko přesně. Tak a tady asi půjdeme nahoru po těch schodech a pak, až proskoumáme to město, tak tamhle tu jeskyní propůjeme. Uvidíme, kam se dostaneme. Vůbec ta jsme ještě nepochopili přesně tu mapu, jako jak souvisí ty čísla, proč tu máme oranžový jedničky, nebo oranžovou jedničku, modrou jedničku a tak. Vůbec nevím, jestli je to nějak provázaný, nebo tak nějak podobně. Každopádně my to tady zkusíme prohledat. Tady Betty... Tady už jsme minule byli, takže... Jo, tady... Zalíte zapalovat certifikály. Jo, to je pravda. Ne, počkej, jo, já bych nechodil. Ne, počkej, dá se sem jít ještě někam jinam? Jo, počkej, tady jsou nějaký domy a... Já bych to tady prohlídal, potom se vrátil nahoru. Jo, tak já jdu za tebou dolů teda. To je pěkný dům, hele. Jo. Jo, ale to jo, a ten je dobrý. Já nebudu moc sprintovat, protože jídla nemáme úplně nejvíc. My bychom tady měli dojít do nějakého baráku... Mr. a Mrs. Poty. Ten nahoře, tam ten podle mě. Jo, jo. Hele, máš one invent. No docela jo, mám vzít ty mapy. Jo. Já ti je pak, když tak to za něco... Aha, change, tak... Ne? Au. Půlka srdíčka. Ježiši, já tady mám nedočtený čas. Wow, ne, nechci dolů. A, železná motika semínka. Čekaj, já se musím reconnectnout, protože jsem u nenačteného čanku. Jo, dobrý, už to mám načtený. Aha, jo, tak tady teda prohledáme ten barák, tamhle ten. Či tady je spoustu těch častek. Ty jsi teda kde, v tom domě? Ne, ne, já jsem tady u toho pole, tady jsou semínka, motičky. Tak já teda budu brát všechno, co jde. Aha, já myslím, že... Už asi vím, kam vedle té jeskyně. Protože když se koukneš tady po ten... Po tu vilu, nebo co to je. No. Tak podle mě je to ono. Jo, ale to je možno. To je dost možný. Tak ty to neprohledy, já se tam kouknu. Jo, dobře. Tak jo. Tak je prohledám teda ty baráčky tady. Jo, nic tady.
Jo, počkej, furnéska. Ve furnésce nic. A tady je česka. Pšenice. Vlna. OK. Jo, je to ono. Tak myslíš, že to smíme craftit, nebo ne? Myslím, že pouze páčky a tlačítka a se kouknu. Teď je to jedno, jestli vycraftím mídlo nebo ne. Vím, že nesmíme tady nic ničit, myslím, že ne... pokládat bloky, to nevím, jestli smíme. Nesmíme pokládat bloky. Jo. Myslím, ty semínka jsou nám zatím na nic, ale pro jsou si je necháme, když jsme někam něco měli házet. Tak teďko jdu do toho druhého baráku. Vidíme, jo, tak jo, můžeme. Můžeme je craftit. Super. House for sale. Na, naopak, nesmíme craftit páčky a ty, takže to byl trochu fail. Jo, stává se. Jo, ten je prázdný, tu ten dům, protože ten je for sale. Či a pokládání bloku tam taky nic není, takže... Podpalování. Podkládání. Jo, pokládání. Takže můžeme položit asi nejspíš. A můžeme ničit ty liány, nebo co to je. Hlavně ať ti neuhří věci. Jo. Já jsem tady zkoušel v tom baráku zapájet tu volnu, jestli se někam nedostanem, víš? Ups, ne, já jsem zapájet celý ten barák, ne. Aha, škoda, tak to je škoda barák. A ve kterém seš, jo, tamhle? Tam je s kým. Ajaj, nevadí, nevadí. Jo, tak, jo, tak co a nebylo tam nic, že ne? Ne, ne, ten byl úplně prázdný. To je house for sale. A Juni teďko, byl se zkouknout v té jeskyni? Jo, prošel jsem to, je to tak, jak jsme si mysleli. Jo, dobře, tak asi pojďme nahoru, tady už jsem to všude vybral. Tady to, jo, tady akorát přístav. Jo. A byl jsi tam na těch plantážích a ten strom nejde nahoru vylíst, nebo tak? Počkej, tak tam jsem tam nebyl. To je docela dobrý nápad. Tam se jdeme podívat. A tady v tom malinkým domečku jsi byl? Jo, tam jsem našel právě nějaký obilí a různé taky věci jsem tam našel. A tady v tom? V čem? V tom velkým? No, tady, kde seš? Počkej, tady. Drž. Tady u té plantáže. Jo, tak tady ty? No. Ty jsme neprošli, co? Já jsem nebyl, jsem ještě neviděl. Či máme totiž s Ingenou vzdálenost vykreslovací, protože s tím serverem je to trošku blbý, zase mám tady nedočtený čem, takže se omlouvám, že to občas tady musím reconnectnout, ale já jsem příště už zkusím sehnout jakoby někoho, kdo by nám to odhostil, ten server. Ale já si myslím, že tuto jako moc nevadí, když se tahle reconnectnu. Železný Kiris. Uh-huh. A sušenka, tak ty si vezmi sušenku a Kiris. Dobře. Tak fajn. A máš všechno brnění? Nemám, já nemám žádný. Tak já ti dám tady. Tak mi dej toto, tuto, super, dík. A můžeme si udělat ty. Kde jsem vzali? Já mám 50 kusů uhlí. No. Jsme vzali kde? Sedlo a ryba. No to sedlo. To jsme vzali přece to uhlí z těch furnejsek. Počkej, kde jsi to našel, to sedlo? Tady nahoře. Já mám plný invent. Počkej, ale jak jsi tam dostal? Jo, tudy, tady je žebřík. Jo, tak to jo. Jo, sedlo beru teda. OK. Jo, počkej, já mám motyčky, takže nepočkej, tím jsi... Lá, au. Jsi umřel? Jo. Tak se na mě naporti a počkej pro ty věci. Já jsem ti teda některý sebral, ale ne všechny. Mám... Nebo... Čas tvýho brnění. Pojď zpět. Já teď nevím, jak se portuje k tobě, aby se neportnul tebe ke mně, takže... Čekaj, chceš naportit? Jo, nebo to můžu si zkrátit teď vedletět tam, ale radši... A já tě naportím. Chipmunk.cz. Tak já si tu. Jo, teď jsi nabral jsi ty věci, vydrž, já ti ještě vyházím to tvoje prnko. Jo, už mám plný zase invent, takže nejspíš jo. Dokonce mám ještě o jednu věc navíc. Jo,
počkej, ještě tam brnko jsem ti hodil ty části. Nepčím, jo, dobré ono. Vydrž, já ti hodím teda... To už je všechno. Helmu. Nejspíš. Jo, počkej, ty máš... Hele, já tady máš čepici. Jo, dík. Tak jo, super. Tak, díky. Takže já už škoda, že nejde dělat dřevěný brnění, nějaký by jsem ti udělal. Jo, to jo. Škoda. Tak jo, hele, tady ta vila, ta vypadá dobře. Škoda, že nemůžeme rozbět žádné věci ani to v obilí. To bychom se hned najedli. Creeper gang? Wow. Tak... Snad tu nikoho nenajdem? No, slyším někoho. Ho? Hele, počkej, pojď sem. Kdokoliv dobrý, jenom ne creeper. Je tady, jsou tady syrový hovězí, mlíko. Jo. A to se to vem ty, no. To mlíko. Já mám problém, já už taky nemám věci v inventu, tak voden dám nějaký semínka. Z 57 semínek. Jo, tak ty asi nepotřebujem. Dobře. Já mám jednu pšenici. Jo. A zničený meč, takže ten. A možná ty lodičky si asi vyndám. Mm-hmm. Ups, ne, já tady podpaluju. Ne, ne, uf. Vy? Jo, tak teďko jdeme nahoru. A tady dole nic není? Ne, tam jsem byl, tam nic není. Tady nějaký vochos, tam nepůjdu. Hele, mám disk. Jo? Super. Jo, byl tady v jukeboxu, takže... Au. Jseš mrtvej? Ne, ještě ne, ale za chvíli možná budu. A kde jseš? Tady, jo, tady. No tam někdo byl. Aha. Pláskat na ně. Aha, tak už jsem... Taky s holýma rukama. Dobře, tak jo, do nich půjdeme. Tak, jo, ježiš, to je asi složitý. Hele, počkej, tam je taky... Jeden ten smeťour. Ježiš, tak teďko fakt... Tak myslím, že už chápu, proč tam bylo to varování. Au. Cože tam bylo? To varování. Jo, to jo, no. Tam je nějak hodně, tam nalezu. No, já taky. No, možná, že tam bude něco zajímavého, když je tam tady. Hele, máš nějaký kobyl? Jo, nemám, já mám jenom 5 nevypálených želez. Ježíš, počkej, pavouk, ty mě mám zabil. Hele, počkej, doprči, se na tebe teleportím. A víš, co mi vyšlo? Tak to nebude dlouho. Žít asi. No porti. No porti. Mně napadlo, že vlastně mi nemůžu... Jsi tu? Jo, ne, ještě ne, už. Nám vlastně nikdo nezakázal, že nemůžeme to. Že nemůžeme vypalovat třeba železo, protože já mám pět... To je tam dovolen. Já mám 5 těch oreček železných, nebo jsem teda měl, nevím, kde mám teďka ty věci. Jo, jsou tady na schodech. Joha. A ten pavouk už je mrtvý, myslím. Je fajn. Ty vole, tady těch pavouků. Uteč někam. Jo, ty moje věci. Ještě mám ještě jenom kyry. Cípni. Super. Hele, tak zajdeme do čistky, teda. Pojď se schovat sem radši tady. Jo. Hele, dole byla furnejska, co? A nevíš, kde byl crafting table? Tak ten myslím, že byl zase v tom jiném baráčku, ale já to tady... Já teda tady vypálím to železo. Kde seš? Ty jsi dole? Já jsem šel dolů tam, jak jsme našli nějaký ty věci, jaký to syrový maso, tam jsou ty česky. A kudy? Úplně dole, jak jsi tam byl ze začátku. Pod schodama doleva. Jo, tak já si tady zabiju nějaký pavouky. Tak jo. Já se bojím pomoc. Tady na mě koukají do někud ty. Ne, počkej, my si budeme muset udělat ještě ty zlatý meč, ten rovnou dolů. A musím najít crafting table. Tady na ty půdě jsou na nějaký... Nevím... Taký... Masy cobblestone na tady. To vypadá, že to někam povede. Tam vidím čestku, ale potřebuju nějakou zbraň. Já bych potřeboval to, já bych potřeboval najít... Co? Já bych potřeboval najít nějaký crafting table, abych ti třeba vycraftil ten zlatý meč. Hele, počkej, zase další pavouk, tak asi do nějaká na balkon nebo já nevím. Tady. Hele, kolik potřebuješ stringů na luk? Stringů na luk?
tři, co? Super, tak můžeme si udělat luk, nebo aspoň já. Tak jo, tak ho udělej, já mám když tak pak uděláš ten teda železný meč. Jo, a já ti jdu udělat zlaté, já jdu do toho dalšího, do toho jiného baráčku ti udělat meč. Pojď se mnou, právě. Jo, počkej, to jsem ještě nevím. Pojď pryč, tam je... I venku je mý zombíku, jak tam. Já se trochu vyzbroji, takže já udělám dva meče klidně můžu udělat. Tady byl crafting? Ne, nebyl, ups. Tak, hele, počkej. Co kdyby si našel jinou postel, ještě jsme se vyspali? Já mám jednu postel. Odděleně. Máš? No. Tady je taky jedno. Jo, tak pojď tam, vyspíme se. Já mám tady ten pokoj. Ok, tak já jdu k tobě. Jdu sem taky vyspat teda. Ah, zajímavý. Tak, díky. Tak, super den, já jí teda rozkopu. Že to je taková naše... To se... No, tak. Tak protože tuto je mapa dělá... My jsme si ji vlastně tuto jsme si ji stáhli, protože tuto je mapa jakoby dělána pro jedno s těma postelema, takže tahle máme jednu, s kterou tahle budeme jakoby vždycky operovat, že se... Taková přenosná postel prostě. Ejejej, já zase musím reconnect. Fajn. A tady jsem byl někde v tom domečku crafting table, myslím, že v tom menším byl. Že jsem tam jdu podívat. Tak. Tak, tak, tak. Jo, počkej, kudy se tam lezlo, ale do toho baráčku. Teď otázka. Či tady byl ten vchod nějak strašně blbě, z nějaký divné strany. Si pamatuju. Jo, tudy. Tak jo, takže tady. Jo, tady je krafták. Jo? Jo, Jony, pojď ke mně do toho menšího baráčku, protože tady je krafták i jsou tu pece, tak to můžeme vypálit. Tak já si udělám ten luk. Já za tím vycraftím zlatý meč. Teoreticky, když já půjdu mlátit rozbít lodičky, vždycky se do nich sednu a napalím dobře, protože z nich jsou potom taky nějaký. Jo, vlastně z těch jsou sticky, no to je fajn. A to není ničení bloku. Dej aspoň abych to mohl to. Super. Nahazím prostě nějaký uhlí, a potřebuju uhlí na to vypalování. Právě ničím. Já vím. A tady máš 50. Dík. Šup. A co máš teda, ty máš železo nebo? Jo, jo, opět želez. Ne, rozbíj se. Už máš? Ne. Prčic. Šup, ber, ber, ber. Tak já se zase vezmu, jo. Počkej, počkej, já totiž nemám místo, víš. Hele, můžu vyházet dva ploty? Jo. Ty tam vybouchly od creepera, tak ty nepotřebuji. Jo, dobrý, už je mám. Jsem se divil, proč mi to nejde. No, teď zabiju nějaký ovečky, jestli měli. Sovcí maso mít nebudeš. Já vím. Až tak, ty máš zlatej? Jo. Ten dlouho nevydrží. Jo, ježiš, Jony, máš místo v inventáři? No, mám. Tak tam dojdi proto, na tu louku, tam je nějaký maso a kůže. Jo. Tak, strčím? Jo, dvě kůže, jedno maso. Jo, tak, vypalujem. Tak asi jeden vezmu a jeden si pak vezmeš ty. To ty nechám chvíli vypalovat. Když tak tam pak ještě můžeš hodit toto. Pak ještě možná, když zabijeme pár těch pavouků, tak si můžu udělat druhý luk. Látka. Dobrý. Můžu nalovit ryby, hele. Jo, fajn, tak jo. Ale taky můžu, počkej. Ne, přitahovat ovce. Tak, mám jeden meč. Jony, myslím. Tady, lovím. Jo, ryby, aha. Jo, jasný.
No, tady máš meč. Super. Ne. Ne. Ne, tak lovení mi asi nepůjde, jo? Ne. Myslím, že lovením se tady neuživíme. No, to asi ne. Já tady vypálím nějakou rybu. Tak vycraftím si ten další meč. Na kolik jich máme toho železa? No, na dva a mám ještě jedno železo. Vlna je nám na nic, co? Hm. Když tak, jestli máš nějaký to maso, tak ho pojď sem vypálit a vem pak to uhlí. No, vlna je nám na nic, v podstatě leda se z nich dá udělat stringy, ne, z vlny? Jo. Mám 7 kůží. Jo. Takže si taky něco udáme. Když tam prostě vypálit, když tak to jídlo. Podle mě string, vlna se dá jídlo ze stringu a naopak to nejde, myslím, že jsem to zkoušel už. Okej. Okay. No tak vypál to jídlo, a když tak, ty máš hodně kůže? Mám 9 stejků a kůží mám 7. Jo, tak mohl bys mi třeba udělat kalhoty kožený. Jo. Ne, já udal boty. Nevadí, tak ty si taky vezmu rád. Máš boty? Vydrž ještě ne. Vydrž, ještě tak mi nehází, já jdu vyházet nějaký věci. Protože... nevím co vyhodit. Proč je to tolik ovcí? Můžu vyhodit semínka, ne asi. Jo, ty určitě nepotřebujem. Hele, vyhodil jsi meč. Fakt? Ne. Už ho nemáš. Mám. Máš? Co jsi mi sebral? Tak jo, tak asi možná už by se mohli dál. Jo, ale musím se vzít to vypálen maso, ono ještě není vypálený. No tak ty boty, ale vem si. Jo. Dík. Tak, to by bylo. Mlíko je nám na nic. Jo. Kosti máme. A ty jsou taky na nic. Mám docela dost vlny, 21. To je tam taky na nic. Můžeme si udělat obraz. Ale potom ho nesmíme položit. Jak to smíme pokládat před sobou? Tak jo. Ty krás. Tak jo. Tady už je vypálen skoro to maso, tak já vezmu uhlí. Jím to maso, když tak si řekneš, budeš mít hlad a jdeme... No já ale to mám a mám 2 srdíčka. Když máš hlad, jo? Jo. Tady si vem 5 těch mas. Ale jdeme teda nahoru, tady jsme se, nepočkej, tam na té plantáži bude ještě další ty nějaký domy. No tak já bych nejdřív dodělal tam ten nahoře na té půdě byla nějaká česka, tak. Jo jo jo. Hele, kráva! Tak jo, ty zabij. A radši lukem. Jo, na jednu ránu. Kolik se potřebuje na kalhoty? Jedno, dva, tři, čtyři, pět, šest, myslím, že 7. Tak já mám jenom 5. Nevadí. Tak nic. No ale počkej. Už mám 6. A kdyby si našel jednu krávu, tak si potom... Jo, já si když tak zabiju.